dalším prvoligovém utkání přivítali hokejisté stadionu Litoměřice na svém ledě Draky z Šumperku. První třetina nenabídla žádnou branku, diváci se však dočkali celkem 7 gólů. Po vazování v obrané třetině hostů se kotouče zmocnil Michal Zkoumal a jeho samostatný únik musel Vobořil zastavit jen za cenu faulu. Nařízené trestné střílení proměnil šumperský kanonýr skvělou kličkou do backendu. Vyrovnávací branka přišla ve 31. minutě. Po vyloučení Brunce dokázali litoměřiští proměnit přesilovou hru. Důraz v brankovišti předvedl Dominik Boháč a svým premiérovým gólem nejen v dresu Litoměřic, ale i v této lize zařídil vyrovnání. Drasy šli opět do vedení ve 35. minutě. Karel Plášek předvedl rychlý únik a lobem předhodil výjíždějícího Přikryla. Litoměřice se i po obdržené brance nevzdávaly a jejich snaha a píle se brzy přeměnily na vyrovnávací branku. Po urputném boji v rohu kluziště vydoloval Rindoš Kotouš a milimetrovou přihrávkou našel před brankou Ladislava Svíčka, který zblízka prostřelil Štúralu. Stadion mohl jít do vedení hned v úvodu třetí třetiny, ale střelu Boháče výborným zákrokem zneškodnil Štúrala. Pravidlo nedáš, dostaneš se opět potvrdilo a hosté šli po třetí v zápase do vedení. Od modré čáry napřáhl Aleš Holík a jeho střela prosvištěla za záda Přikryla. Poté nadešla chvíle Ladislava Gengela, který dvěma góly zařídil vítězství pro Litoměřice. Jeho vyrovnávací branka by se dala zařadit do rubriky Zlatá helma. Po sólu přes celé hřiště obehrál dva obránce a poté i brankáře. Díky své nedisciplinovanosti draci obdrželi čtvrtou a rozhodující branku utkání. Litoměřice využili druhou přesilovku v zápase, na jejímž konci byl opět důrazný Ladislav Gengel, který po několika dorážkách dostal Kotouš do branky. 3 body za výhru 4-3 vybojovali domácí.